Vy jste se přišli podívat na video? My ale máme taky videa. Tak co byste přeskakovali reklamu? Máme pro vás recyklované filmy v mnoha žánrech. A to jsme teprve v pětině naší nabídky. Dále jsme zrecyklovali hudbu. Co by to bylo za zábavu bez her a soutěží? Ty máme taky. Zažij to na vlastní kůži a navštiv samosebou.cz.